Krásný den. Každý rok zhruba tohletou dobou bývá zvykem, že se scházíme a společně křtíme kalendář pro cystickou fibrozu. Letos tomu tak být nemůže, protože se nacházíme v neúplně lehké době, ale já osobně si myslím, že tradice by se dodržovat měly a já, když si na něco zvyknu, tak to velmi nerada opouštím. Takže kalendář pokřtím i letos. A pokřtím ho tradičně solí. A jak bývá mým zvykem, tak mu popřeju, aby se prodaly úplně všechny jeho výtisky. Tak. A ještě jednou. A vám všem popřeju hodně sil, hodně radosti, zdraví, pohody, legrace a pevně věřím, že příští rok se tradičně potkáme v nějaké milé, útulné kavárně a společně pokřtíme další kalendář.